Na beránka budeme potřebovat 6 vajíček, 1 máslo, 40 deka cukru, půl kila polohrubé mouky, 1 prášek do pečiva, 1/4 litru mléka, 20 deka ořechů a to je vlastně všecko. Takže jak si oddělíme žloutky od bílku? Vajíčko opatrně naťukneme, aby jsme si nepoškodili žloutek. Tak ho otevřem. Šup. A bílek začneme opatrně vylejvat zvlášť. Já jsem začala dělat každé vajíčko zvlášť, protože když by se mi jedno zkazilo a už jich bylo 5 oddělených, tak musím začít znovu. Jakmile v bílku bude kus žloutku nebo nějaká nečistota, tak se nevyšlehá. Tak, takže takhle. Šup. Tak, tohle už mám oddělený. Dotřu bílek. A mám hotovo. Takže v míse jsme si smíchali takhle 400 gramů cukru, máme tam 6 žloutků, které máme oddělené a 250 gramů másla, které je už v takovém stavu, aby šlo v podstatě utřít dohromady s tím vším, co tady v té míse máme. Takže máslo, cukr a žloutky je potřeba pořádně utřít. Z kraje určitě je to lepší dělat nějakou dřevěnou špachtlí nebo jak se to jmenuje? Vařečka. Vařečkou, děkuju. A potom je fajn přidat metly. Oříšky je potřeba nastrouhat najemno. My tady na to máme takový speciální mixer. Oříšky si nasypeme. Tak, sestavíme mixer dohromady. A jdeme na to. Oříšky jsou připravené. Tak, tady máme odváženo půl kila polohrubé mouky a teď do ní přidáme kypřící prášek. Tak, celý ho tam dáme a smísíme dohromady. Tak, už tady máme připravené utřené ty ingredience a teďka to smísíme dohromady. Tak. Tak, můžeme to možná pomalu promíchat, jestli tě, Láňo, můžu poprosit. Tak, děkuju. Super. Tak. Při zpracovávání těsta postupně přiléváme mléko. A v podstatě už jsme teďka v závěru a přidáme už jenom oříšky. Přisypeme, zamícháme. Úplně na závěr přidáme zpracované bílky našlehané. Z bílku je potřeba vyšlehat sníh. Já mám na to tady ruční šlehač. Jdeme na to. Nakonec přidáváme sníh. Sníh se přidává po částech, po troškách, protože každá ta část ho trošku naředí to těsto. A kdyby jsme to tam zamíchali najednou, tak by nám těsto nevyběhlo, tak by nám lehlo. Tak, začneme plnit beránka, ale určitě ne až úplně pod okraj, až úplně na vrch. Tak centimetr a půl pod okraj, klidně dva. Stačí. A teď to rozetři. Trubu jsme si předehřáli, takže beránka tam budeme péct na 180 stupňů 3/4 hodiny. Tada!